je krásný moment začít tmou. Tmou ale nebudeme pokračovat. <laughs> Mě to nenapadlo. Dobrý den. Vítejte na našem kanálu No Signal Found. Není tady nikdo, není tady Juraj, Není tady žádný zajímavý rozhovor. Tentokrát si totiž jenom dáme takovou malou rychlovku o médiích. Napadlo mě, že je spousta událostí, které se odehrají a my na ně ni vlastně nějak nezareagujeme, prostě protože vycházíme jednou za dva týdny, vždycky to točíme v ten jeden den a spousta událostí vlastně projde, aniž bychom, jich, abychom, aniž bychom si jich všimli. Ale zkusíme tady takové krátké rychlovky, uvidíme, jestli to bude fungovat, jestli to bude k něčemu, nebo jestli to bude jenom snužka keců. Nic? Pojďme na to. V jednom z minulých dílů jsme zmiňovali vývoj kolem nových televizí. Zmiňovali jsme OKTV, zmiňovali jsme Sporty TV. A ohledně těchto dvou televizí se objevila celá hromada novinek. No, hromada. Částečně. OKTV, o té se nám objevilo hned několik článků. V podstatě jenom, jenom takové noticky. Co mě tam velmi zaujalo, byl e, moment, kdy tenhle ten projekt najednou dostal označení jako hudební televize. E, tak se totiž vlastně úplně interně neprezentuje, a já teď přemýšlím, co z toho vlastně bude. Tedy, jestli se pánové rozhodli, že to opravdu bude hudební televize. V tom případě možná svým způsobem dobře pro ně, prostě proto, že u hudební televize máte hromadu kontentu, který můžete vzít, naládovat ho do odbavovacího systému a vlastně si s tím příliš nelámat hlavu. No. A nebo jestli tam ty prvky lifestyle přeci jen mají být. V tu chvíli moje obavy zůstávají tam, kde byly předtím, protože lifestyle, lifestyle je prostě cesta do pekel. Viděli jsme to xkrát, mluvili jsme o tom v tom povídání s Urajem. A není důvod, proč budovat jakoukoliv další lifestyleovou televizi, televizi s lifestyleovými, life to je strašné slovo, lifestyleovými prvky. Uh, prostě jakákoliv vlastní výroba rovná se cesta do pekel. Nebo přehnaná vlastní výroba rovná se cesta do pekel. Pokud by šlo o klipovou hudební televizi, úplně ideální, úplně super v tu chvíli udělat z toho samohrajku a jede vám to se vším všude. Přidáte si dva, tři magazíny, když tady opravdu moc chcete nějakou vlastní tvorbu nebo jste třeba vlastní k televize, který chce exhibovat. No, to je příběh jiné televize. Každopádně uvidíme. Ani na tom hudebním poli není konec konců u nás úplně volno. Máme tady skupinu kolem očka, máme tady Retro Music Television, máme tady samozřejmě šlágr, jednička, dvojka, podle toho, co zrovna existuje, odkud to vysílá. Uh, pole by tady asi někde nějaké bylo, kam se lze dostat a jak říkám, samohrajka s nízkými náklady, naprosto ideální záležitost. Uh, pokud tuším, tak panové by přemýšleli uh, i o tom, že by rozšířili svoji činnost uh, dalšími mediálními směry. Tam se potom dá i s tou muzikou nějakým způsobem kooperovat a vlastně to může být, docela dobře prodejné. E, za mě čím víc k hudbě, e, tím líp a vlastně asi můžu držet palce, aby to, aby to fungovalo. Byť pořád mám pocit, že OKTV by byl ideální název třeba pro leteckou televizi, ale myslím, že takový projekt, e, teď nevím, jestli existuje nebo měl vzniknout. Když tak mi někdo napište do komentářů, e, jak, to, jak to je. Mám pocit, že existoval určitě a teď se nejsem jistý, jak je na tom aktuálně. No nicméně, pojďme k dalšímu projektu, Sporty TV. Mluvili jsme o tom, víc o tom mluvil Juraj, protože Juraj je nejen sportovní nadšenec, ale především sportovní odborník. Konec konců, Juraj komentoval svého času uh, hokej, nevím, jestli to ještě uh, dělá stále, ale věřím tomu, že to dělal skvěle. No, nicméně Sporty TV se rozešla s A11. Já si nikdy nepamatuju, jak, jak se jmenuje Per Invest. Ano, Per Invest Group, omlouvám se, ale nikdy si ten název té společnosti nepamatuju. Tak Per Invest Group se rozešla s A11. Ten rozchod působí takovým dojmem, jakože tedy mediálně to relativně zvládli, popláceli se po zádech, že jako vlastně každý jdou trošku svojí cestou a jedenáctka dál připravuje svoje další kanály a Per Invest si, si tedy Sporty TV připravuje sám. Nicméně, když už tam došlo k takovému rozchodu, tak je otázkou, jak klidné to tady reálně bylo a nebylo. Ale nemůžu soudit, vlastně nevím. Uh, jenom vlastně říkám, co, co jak na mě tak jako malinko působí, uh, že když už se takhle rozcházíte mediálně, tak jste se někde za scénou jako téměř pomlátili, protože jste se nedohodli na něčem poměrně zásadním, nebo jste zjistili, ten druhý je Lemra nebo něco podobného. Skoro to tak působí. Ale uh, OK, to je celkem jejich problém. Uh, měli by sídlit uh, na místě, kde původně bývala UPC. Uh, já mám tušení, jestli je to ten uh, starší barák v Nuslích. Možná ano, pokud, pokud ano, tak je to vlastně docela příjemné, sympatické sídlo, duní vám trošku kolem tramvaje, ale, ale není to nic zásadního. Čím pádem tam se asi televize dá vybudovat poměrně dobře. Takže za mě za mě, jenom, za mě jenom fajn. Co mě trošku vyděsilo a trošku překvapilo, jsou jiné dvě věci. Za prvé se u Sporty TV najednou objevily lifestyleové prvky. Je to tu zase. Lifestyle. Bože, proč? Proč všichni děláte lifestyle? Proč chcete dělat lifestyle? Máte pocit, že je to levné, že potom lidé touží? Zahledal jsem, že tam má být nějaké vaření. Bože, proč? Eh, celebrity. Bože, proč? A tak dále. Proč? Proč byste to dělali? Proč byste chtěli jít do lifestylu? Lifestylu je všude hromada. Všichni ho dělají, protože si všichni myslí, že je to jednoduché, snadné a že to umí každý. Neumí. A jestli něco dokáže vypadat strašně hloupě, je to lifestyle. Takže prosím, nechoďte do lifestylu, pokud nemusíte. Můžete zůstat nějakým způsobem u sportu, zůstaňte u něj. Tam je ale nejspíš problém v tom, jak jsem pochopil, že oni v tuhle chvíli řeší content. Což je trošku asi malinko pozdě. Nejspíš měli pocit, že by dokázali vykoupit v podstatě práva na domácí ligy a to fungovat nebude. <laughs> tak jednoduché určitě není dostat se k právům na domácí ligy. Takže nakonec, jak jsem pochopil, mají nějakého severského partnera, takže budou vysílat nějaký severský content, nebo severské sporty, nebo severské ligy, což je fajn a nejsem si jistý, jestli to zdejšího diváka úplně zajímá. Ale rozumím, když to máte v rámci, v rámci nějakého partnerství, tak to máte v podstatě za darmo, nebo ne úplně, ale plus minus. Takže proč toho nevyužít, nějaký čas se tím vyplně dá. No nicméně, když vlastně je v tom článku, který vyšel mimochodem na mediáři Ondřeje Austa, tak když je v, tomhle článku, v tom článku prezentováno tohle, tak to znamená, že nic jiného reálně tam vlastně není jisté. Co mě docela překvapilo, že to, co jsme rozebírali s Jurajem u Sporty TV, byly vlastně ty automatizované záznamy <coughs> zápasů nějakých nižších lig nebo nějaké juniorské ligy, pokud jsem se dobře díval, což Jure fascinovalo, moc se mu to líbilo. Já jsem si tak jistý možná nebyl. Nicméně v rámci Sporty TV připravované si také jistí úplně nejsou, protože nejednou o tomhle segmentu začínají mluvit jako o něčem, co bude vlastně doplněk. Dobře, takže jste... Z toho, co vypadalo jako obrovská výhoda, protože to prostě bude e, na výrobu žádná celá 0,0 nic relativně, tak najednou se stává jakýsi doplněk. A většina těch zápasů by měla být přenášena klasicky, e, klasickou televizní technikou. To znamená přenosák, štáb a tak dále. E, za mě z hlediska kvality rozhodně lepší. Prostě, prostě proto, že tam víte, co dostanete, budete mít, když vezmete aspoň nějaký jako střední přenosák, na, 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 na nějakých aspoň, já nevím, 6-8 kamer, tak budete mít i nějaký očko v publiku. Máte to čím prostřihávat, prostě nebude to taková nuda. Když to budete brát na automatizované kamery, tak právě třeba ty, ty, ty momenty toho očka vám tam budou jako velmi výrazně chybět. Uh, možná nějaké, když nějaké, no, dobře, rozhovory u těch nejnižších soutěží jsou asi hovaděna, ale ono se, tím, ono se tím vyplní ten prázdný čas. Vy stejně musíte něčím vyplnit ten prázdný čas, stejně musíte mít nějaké studio, protože ten člověk se nebude dívat na to, jak tam zrovna probíhá nějaká, nějaká přestávka, něco, něco takového, jak se někde něco technicky uh, zahryzlo. Uh, a konec konců ani, a to opravdu nejsem uh, nejsem sportovní fanoušek, ale uh, co jsem měl možnost sledovat, ať už. V rámci, v rámci přenosů, když jsem se jich účastnil po pracovní stránce, nebo, nebo když jsem v životě nějaký, nějaký zápas viděl, tak to prostě není kontinuální záležitost a strašně, strašně blbě se to dotahuje v situaci, kdy tam nemáte vlastně živé lidi, živé kamery. No, to je v podstatě asi všechno z těch aktuálních novinek, kde jsem si říkal, že by bylo velmi zajímavé to vlastně zmínit, pokud jste si třeba těchto článků nevšimli, abychom měli nějakou tu kontinuitu a co mě vlastně asi všechno z toho, co mě naprosto fascinovalo. Jasně odehrály se nám další věci, vystřeba dění kolem TV Barandov, ale to už není žádným velkým překvapením. Překvapením bude, když TV Barandov se udrží a bude dál fungovat, Ono se to asi reálně stane a mě spíš začíná zajímat, v jaké formě, ale to nejspíš zajímá všechny, kteří se okolo TV brandov nějakým způsobem pohybují. Já jenom můžu doplnit, že mé osobní zkušenosti z TV Brandov už před několika lety byly takové, že jsem si říkal, že je otázkou, kdy celá tahle ta legrace, osobní YouTube kanál pana Soukupa prostě krachne. Evidentně se to děje. Jestli nový majitel nebo respektive spolumajitel to nějakým způsobem zachrání, to se necháme překvapit. Nic, tohle byly aktuální věci týkající se překvapivě televizí. Pokud se stane něco krásného, úžasného, jedinečného, určitě zkusím vlastně ještě další díl, Mm, a nebo si řeknu, že je to strašná hovadina a že to nestojí za to. E, vy se každopádně můžete těšit na e, další díl se mnou a s Jurem. E, můžete se těšit taky na další filmovou záležitost. Všimli jste si, budeme prostříháva, prostříhávat taky, ale prostřídávat vlastně e, mediální věci a filmové věci. E, z těch mediálních jich ma, vlastně máme celou hromadu archivních je to na tom vidět, že je to archiv, je, to, je tam taky vidět na jak hroznou techniku je to občas točené, což mě vlastně docela mrzí, protože rozhovor třeba s panem režisérem Vorlíčkem je jeden z posledních, které, které on poskytl a že těch rozhovorů s ním máme víc a jsou poměrně dlouhé a část z nich stojí fakt technicky úplně Úplně za to. No, z, za to se každopádně omlouvám, ale stejně to střihnu, protože se mi to moc líbí a byla by asi škoda, kdyby to, kdyby to nevyšlo, kdyby to vyšlo jenom v tom původním kratičkém formátu, který se vlastně objevil na, na stream.cz, pro který jsme tuhle sérii tehdy kdysi dávno dělali. E, nicméně tyhle díly jsou další, doufám, že zajímavější. No a tak dále a tak podobně. Nic, díky moc za pozornost, mějte se krásně, budu se těšit příště. No a vlastně asi můžu vstát a zase odejít. Někdo tu kameru stopnout musí.